A nyní, dámy a pánové, dovolte, abych přivítal svého milého kolegu Davida Vávru. Ale hned jsem si všimnul, že jsi přišel tak energicky a tak dynamicky a tak sportovně, že jsem si říkal, jako by v tom nebyl trošku náznak, že nehodláš stárnout. A ještě to sportovní triko, říkal jsem si, že jsi přišel jako hokejista NHL, i když víme, že hokej nehraješ, jo? No, hraju, ale blbě. No a teď to byla taková, to jsi jako chtěl nachytat teď. Ne, ale já jsem koukal, ty jsi běžel nějakou padesátku nebo co? To tak běhávám. Ale to nedělej. A mě to baví. No baví jo, ale zeptej se doktora, jestli můžeš takhle běhat pořád. No já se radši potom neptám. Ne. Oni mě vyměnějí kyč, ale já už se neptám. Já vím, ty máš jednu novou. Jo. Hele, jaký to je? Dobrý, doporučuju. Jo. Předtím pohyb takhle, dneska úplně všude. Jo, teda, takhle. Touhle, já ti nechci jo, tady kopnout. Jako do ksichtu, tak. Ne, já si říkám, že si když tak nechám dát funglovky. Kyčlej kolena najednou, víš? Všechno, to jde. Dneska přijde do servisu, jo. Chvilku si lehneš, a když tak za pár let zase... Odjedeš. A jdeš. Prosím tě, jak ty se koukáš na architekturu v Praze? A docela dobře. Jo? No, nemyslím tu moderní, jako nemyslím, že by se ti Praha líbila, to všichni víme, že je pěkná, ale víš, jako... No to, spíš se mi přijde současná doba, že je málo odvážná. To taky, no. To mám a taky že tady vlastně chybí takovej ten krásný barák, který by třeba symbolizoval ty třeba 90. leta, který jsme měli tak strašně rádi, ten optimistický... Ano, ten výbuch. Havlovský výbuch, no. To se tady taky smí furt ještě? Tady jo, tady tak, jo. Tak to je výborný. Takhle my to vyndáme až ve střižně, ale jo, tady jo, to ještě jo. A že vlastně žádná stavba tudlenstu, možná trošku naivní, ale nesmírně zušlechťující dobu vlastně symbolicky nevystihla. Ta vystihla jich řada, ale ne taková ta velká stavba, silně, která by třeba tou Prahou jako zavládla. Jinak teda znám spoustu svých kolegů architektů, kteří v Praze udělali nádherný domy. To jo, ne, ale že to myslím, to přesně co říká, že tady chybí málo takových, bych řekl, trošku výstředních staveb, které by byly symbolem určitý etapy nebo epochy. Ale tak já si vždycky říkám, že já tomu nerozumím, proto jsem se tě na to ptal. I když Dobrý. Já mám podezření, že architekti mají takový vkus, že oni mají vždycky takový jednotný vkus, že se něco líbí jenom jim vždycky. No to není pravda. Zrovna dneska jsem o tom hovořil, jo. Že například taková ta hodně zmiňovaná Chobotnice. No, jo, že... mě se třeba líbila. Dobrý, a mě chybí teda. No mě taky. No. A byl bych rád, kdyby přišel cizinec a říkal, no to je naše nová knihovna. Co to tam je? A tam byla krásná organická křivka. A já jsem na to měl takovou svoji teorii, proč se asi ze 70% líbila vlastně lidem. Mm-hmm. Ačkoliv to byla vlastně kontroverzní stavba docela. Ano. A bylo to proto. Proč myslíš? Já nevím, já počkám na tebe. Dobrý. Že by se si změnili role. Ne, já to mám jednoduchý. Líbí, nelíbí. Jo, ne. Ale proč se jako líbila tady jako lidem, všem v Čechách? Nevím. Chobotnice? Nevím. Protože byl seriál Chobotničky a ta Chobotnička byl kamarád a u všech lidí se zakódovalo, že Chobotnička je ta, co pomáhá. Jo, no. Nevím, tak to je možná taková Vávrova teorie o Chobotnici. No. Vypadá to, že Klaus ten seriál neznal. Ten z toho dostal hysterák a museli se stavět další krychle, že jo? No. Ale ne, ale tak já chápu zase, že to je vždycky problém. Mně se to líbí, někomu se to nelíbí, objektivní kritérium na to není. Dobře, ale máš takový to beton a sklo, to architekti mají rádi, že vejdeš dovnitř, ono to vypadá, že se teprve začíná stavět a oni jsou pyšní, že už to dokončili. Vejdeš tam jenom, tam jsou ty švy, beton, všecko, je to tam takový na sebevraždu do hodiny a oni říkají, ale stylově čistý.
Nepřijde ti to někdy? Ano, někdy to podepisuju a je to na místě. No. A někdy to třeba na místě není. Není, no. Ale protože záleží na tom, kdo v tom domě bydlí. Ne, to jsou většinou ty úřední takový, ty budovy. Jo, ale někdy to i, jako vily jsou takový. No, protože oni si dělají kopie toho, co vidějí v těch časácích. Ale někdy třeba je takový klient nebo obyvatel toho domu, který naopak nepotřebuje ty romantické zákruty a ty výčnělky a tyhle kudrliny a naplní to svojí vlastní fantazií. A tyhle kudrliny by ho vlastně obtěžovaly. No ale víš co, architekt má, on má výhodu, to víš, že ty, když přijdeš, architekt, k lidem, co si něco staví, oni chudáci celý život dřou na to, aby si něco postavili, nebo něco ukradli někde a budou stavit brzo, ale jsou nervózní, protože proto si tě pozvali, architekta. A teď řekneš třeba, já bych sem dal gauč, a on ten architekt udělá takový gauč. Jakože jsi prase. Že vůbec... A takovej já nejsem. Ne, ty ne, já tě znám, ty seš hodnej, ale... Ne, on, když ale... tohle udělá, ten architekt, ty už se pak bojíš cokoliv. A my, nám se to stalo s Ivankou. Jo, a koho jste si vybrali? No my máme výbornýho, on byl vždycky, ne, on je tak hodný jako ty. Jenom jednou jsme si řekli, už toho bylo dost a budeme svobodní a řekli jsme malíři, ať nám jednu stěnu udělá jinou barvou, než řekl architekt. A když pak přišel, jsme mu řekli, hele, a on se na to chvíli díval a pak řekl, kdo to vymyslel? A co, a vy dva? A my jsme stále koukali, jsme oba do země. Ty? A já jsem selhal a řekl jsem, pro nás není problém to předělat. To, architekt má ohromnou nevyslovenou moc, jako ten, co tomu rozumí, že? No, a proto... Já mám řadu příkladů, že jsem byl za toho posledního blbce, ale... Opravdu. No jo, tak... No ne, a teďko další věc je... Vždycky každý architekt u některého výrobku nebo materiálu pravidelně, já třeba řeknu, tady já mám rád, já nevím, ráko, jsem řekne, to už se nedává. A já no, pak tak, takovým tichým hlasem řeknu, jak dlouho? On řekne, už asi 20 let. A ty řekni, to je ale málo, to je přece ještě neobjezený. Ne, mě to pokoří a odchází mlčky. A ne, to je stejné, jako když přijde řemeslník a řekne, já nevím, odzdušnil jste si ten kompresor? Já říkám, ne, já to nedělám ze zásady. Jo, protože nehodlám mu vysvětlovat, že tomu nerozumím a považuji to za drzost. Ale architekt bývá ten najatej, který přijde. Ano, ten by ti měl sloužit, no, já jsem to říkal. Máme takový taky hodný, jako. No, no, no a nemusí být hodný. On by se s tebou i měl hádat. On by s tebe měl vyždímat to podstatné, co ty cítíš a potom se ti přizpůsobit. Ne, ne, my už teď máme zase jednoho, že on nám tam dá i vázu s kytkou. A já jí dával stranu, říkám, a nech to tady. Ale on tam nebydlí, on odejde potom, takže... Jo, tak já si jako... taky Adolf Loos, když se vracel do Millerovy vily, tak sundávali dečky, to je normální. Jo, aby ho nedrážili. No, ale... Jakože a... se pan architekt jde podívat. No, no, jasně. No, tak to chápu. Jo, ale tak to byl Loos, že jo, tak... No, tak ty seš v tomhle mírnější? Já jsem vlastně strašně liberální, dokonce někdy i mě to moji spolupracovníci vyčítají, protože jo, vidím tam jako ten lidský úsilí a určitý omyl a zrovna na tom Kladně byla taková historka, že já rád dávám obklady tak, že jsou třeba tmavý, světlejší, nejsvětlejší. Mm-hmm. A nebo já myslím, že byly naopak. No a ten obkladač dostal tři barvy, tak jel jeden pruh, druhý pruh, třetí pruh, jeden pruh, druhý pruh. Je tak, a já... Ze bříčku. Tak. Co? No. A oni dolů osekat a já, ne. Tak když to dělal, vlastně to položil hezky, já to nemůžu osekat. A teď je tam jeden záchod takovýhle jako výjimečný. No a mě tohle, ne, oni to hodně vytvářejí ženy, víš. Já bych byl možná jako ty, ale pak přijde vždycky ta žena jedno, která udělá. A než zjistíš, proč brečí. Co je, no, tam ukazuje. A jde o to, že tam máš strakáčka na záchodě, no. Zase, když je to lemplovství, tak to nesnáším. No a jak to děláš s těma řemeslníkama? Máš nějaké doporučení? Když to úplně mrská, tam přijdeš a vidíš, že to dělá úplně blbě, jak začneš? No, někdy jako... Teď jsem, promiň, tady jsem vzpomněl. Jsem spláhal trochu, jak jsem se to vzpomněl. Teda spíš jsem hasil. No, jo, promiň. No, ale tak, no. Ty jsi možná spláhal, já hasil. Ano, jo. Ale jak začneš s takovým řemeslníkem?
Tam přijedeš a vidíš, on to úplně tam jebe. No dneska něco takového bylo na výstavě. No a co teda, jaký máš nástup? Pojďte sem, jako, jak je, proč jsem to takhle, má to být takhle, ne, takhle, takhle, jo? No. Pak, nechte mě 5 minut, nechte mě 5 minut. Já se teda přijel napiju, jo, a mám žízeň taky. A já on na tebe dělám. Jo, když už jsem tady, tak... Já bych... Jo, ne? Ne, ne, to mě cho... A já... A no tak to uděláme jinak, nechte, já už jsem vychlad. Jo, a ty bys jdeš rychle? Docela jo. Jo. No, ale pak nakonec vlastně jsme s to udělali kompromis a byl lepší možná. Než ten původní koncept. To se mnohdy stává. A je to zvláštní, že na těch stavbách někdy nedostatkem třeba peněz, protože já říkám takový jako pravidlo, že největší nepřítel architekta je nápad a moc peněz, jo? Jo. Protože architekt většinou má tu touhu dát všechny nápady, co má do baráku. Do toho, co právě dělá. Kromě těch, co jsou zase beton, že jo? Jo, jo, jsou dvě takové cesty. Ano. A pak jako je dostatek peněz, takže architekt má, tak utrácí. Jo? Čili ono, když se to správně jako určitý nedostatek a trošku omezený nápady, tak to je ta správná cesta. A mnohokrát na těch stavbách přijde to, že třeba nějaký peníze se škrtají a vlastně mnohdy se přijde na lepší řešení. Já pak hrozně lpím na tom, nám nedovírala ve sprše dveře a říkám, dávejte tam přece tu umělohmotnou dečku, co jsem tam dal. Ne to opravit. A pozor, já jsem pak si řekl, že tu gumu opravím. Tu gumu, znáš no, to? No, tu gumu. No, neznám ten typ, ale asi gumu, no. Ne, no, normální, zavře. Takhle jako, takhle jasně, profil nějaký, no, ne, a do toho to namáčka. Tak já jel do toho Baumaxu, oby, hobby, doby. To můžeš říkat, ne? Já jsem je řekl všechny, tím pádem. No, to... jasně. To jsem tam koupil, ještě on říkal, co potřebuje, tak říkal, nic nepotřebuju. Přijel jsem to domů, naměřil, říznul. Že jo, teď tam tu jsem rval dolů, nechtěla, to je požitek, to jde, jako. No a teď jsem to tam natáhl, bo to bylo kratší. Já myslel, že ti tam vůbec nešla. Ne, bylo to kratší, tak jsem si říkal, já to blbě uříz, tak jsem měl druhý den, doma ticho jsem dělal. Oni říkali, kdy to bude, já jsem říkal, mám to rozpracovaný. Jo, to jsi to zase vytáh. No vytáh a dělal jsem, a schoval, že... Ne, udělal jsem takový to řemeslnický zátiší. Jo, jo, jo. Že v koupelně se pracuje. Běžte do druhý. Kleště a takový, jo. Jo, a ještě jsem to trošku naranžoval, aby to vypadalo jako větší operace, než jakou jsem dělal. Jo. A Ivanka říkala, co děláš, já jsem řekl, to ti řeknu až potom. Jo. Nelezte mi tam. Jel jsem znovu, vzal jsem delší, aby měl rezervu. Já to tam dal, uříz všechno podle toho, dovřel ty dveře a tam byla akorát škvíra dole. Já uříz to obráceně ten úhel. Jo, jo, takhle. Takže já tam vytvořil odtok. Z toho sprchového koutu na podlahu. A tam máte gulu? Ne, gula je ve sprchovém koutě. Ale já myslel druhou podlaze. Ne, já to víme tam, kde gula není. Aha, jo. No, tam už začalo to být špatný, protože jsem musel malinko přiznat chyby, takže jsem řekl, že se nedaří. Na to začne celá rodina skandovat, že to věděli. Nesnesitelné. Nesnesit. A já zvu, tak to dělejte vy. Úplně rudy. A oni se smějou. No tak ponižující. No a pak tam jsem udělal třetí verzi a pak přijel ten pán a ten to všecko udělal. No. Ale zase máš historku, viď? Já o ně nestojím, bo ty, já jich mám, hele. Hele, ale já jsem přišel na to, že ty historky, kde se strapníš, jsou vlastně ty nejlepší. To jsou, ale když to tak jako přirozeně přijde a když si takhle naorganizuješ ještě a je to postý, je to tak, postý už. Ale teď je to tak milý. Je, ne, pozor. Já myslel, že ještě jako... Ne, víš, kdybych... jako, že jsi vrátil k tomu symbolu, jako. Ne, no ne, tak ale kdybych ti to zadal, abys tam udělal takový otvůrek na odtok ze sprchovýho koutu, tam bys to neudělal tak čistě. Ne. To když jsi dobře, tak tam byl otvor, aby to mohlo vytejkat. Ale jako je to v obdivu hodný, no tak to já mám s výrobkama. Já vezmu výrobek, čerpadlo, ono nečerpá. Čerpadlo? No, mám zahradní. Jo. Já to smontuju podle návodu, nečerpá. A ty se pouštíš do montáže čerpadla?
tak seš odvážnej. Ne, teda. Já pořád... Ty si jdeš naproti těm historkám. Já se nedím. Nehodlám smířit, Davide. A já říkám, ne, to nefunguje. Sousedovi říkám, podívej, co oni prodávají za krám. Já hned napadám celý oblasti jako ty výroby. On taky se mnou říká, to je neuvěřitelné. Říkám, teď jsem ho přivez a už nečerpám. A teď jsme tomuto hučelo, nenatáhlo vodu, já to zalejval návody, tohle nic. A dělali jsme to 4 hodiny, on teda mezi tím odešel asi 3x domů. A pak přišel a když jsme to dělali 4 hodinu, tak a já jsem řekl... A takhle prohozený, ne? Něco? Ne. Nahoře, na tom držadle, byla ohromná šipka zleva doprava. A já to celý připojil zprava doleva. No já jsem to takhle naznačoval. No to je hnusný, jak to hned víš. Tohle je hnusný. To je vlastní praxe asi. Ne, ale proč se mně někdy nestane, že to omylem nedám správně? Omylem, ale dobře, abych si to užil. To je vždycky takhle. A pak jdu a pak všichni se budou říkám, ne, musel jsem to tam malinko jako poladit a tak. Jako to nemůžu přiznat. Nemůžeš? Nemůžu. Ale jo. Ne, nemůžu. A oni na to čekají lačně. Ale tady to přiznává, že jo? Teď výjimečně a taky naposledy, jo. David Vávra!